Já vás vítám všechny na 13. ročníku našeho festivalu Dance of Love. Je to samozřejmě festival plný tance, plný lásky k tanci a tance v lásce a prostě všichni jsme tady proto, že ten tanec milujeme. Vidíte, z čeho je ušitý? Z kalhotek! Ano, jste šokovní, děkuji. Protože když jsme objednávali tyhle kostýmy, tak ke každému tomuhle kostýmu dorazil jeden epesní tanga, který jsme teda zhodnotili, že nebudeme našou brát, ale hned padl ten nápad a Pavel díky tomu má takové krásné fidži. Tady se dneska ještě budou dít věci. Tak mým plánem bylo, že vzhledem k tomu, že už jsem taková větší, takže dneska budu jenom moderovat. Ale tady je nějaký nápadník. Už to začíná. Já ti pomůžu, to je asi pro mě. Říká maminka. Ne, jako věci se ti líbí jiná. Vůbec to nevadí. Shuffling.
uvidíte svižnou taneční show plnou energie, dobré nálady, tisíce kroků, spousty skvělých tanečníků a rozjeté huby, hudby. Oops, I did it again. No to vědničko, no. Já to vím, jenom to nemůžu, to jsi psala ty. She's crazy like a fool. What about it, daddy? Cool. I can't dance, I can't talk. The only thing about me is the way that I walk. Jak se těšíte? Moc!